tam si je červený. Je máš no, reklam. Mi tu plešku, ty vole. Já než si chytnu knipl, tak to jde na držku. Hele Tomáši, máš nad sebou mouchy, zabije, prosím tě. Ty ve, a už je ve vary. Ten zvuk. Teď ho potlačím sem ten zvuk. Rozmyslí si, až se rozletí, který kousky chceš natáčet. Jsi ty větší nebo ty menší? Že to nechytneš do jednoho záběru. Já jdu na letný stán. Tomáši, uděj tady půl letu metru. Ale už nevidím, že dva. Já ho musím tlačit dolů. To jde tak pomalu, ty. Jak to, že to vidím pořád? Dobrý mírok, to zhasni. Už tam viděl hovno, no. Ale snad to tam bude. No ta videa to by byla hezký na tam. No to bude vidět. Dal brinkl doleva a letěl doprava, ty. Jako nečekal nebo co? Ne. Dobrý, to vypíjí auto. Já už budu se přibrat. Tak leť ještě pomalej. Pak vrátí, no, až pojedeš, teď po větru ne. Ty vole, nezvíře. Na runway, jo, tady na zem zkusím si s tím placnout. Vytáhni podvozek.
doma. No je to působivý teda, ale to chce vidět.